Kolky jsou fajn, ale jsou takový jako... Nevím, jako... Přijde mi, že prostě kluci jsou prostě chytřejší, určitě, jako... V některých věcech. Kolky jsou prostě takový slípky, prostě mají si to svoje zobení, víš co, prostě chodí si v tom svém kurníku, prostě... Takhle prostě jedou si... Že prostě kluci jsou taky jako gentlemani, prostě... No, ano, jo... Ale prostě, jak to mám popsat, dokážu to ukázat pouze citoslovcema.